Vážení přátelé, dobrý den. Dnes pod, uh, posloucháte podcast číslo 56. Já jako hosta to mám Dášu Mičíkovu. Dáš ahoj. Já vás zdravím, ahoj. A dneska uh, vlastně budeme pokračovat v té naší klasické sérii, uh, co se týká analýzy cen nemovitostí. Takže um, pro ty, co sledujete to video teďka aktuálně, tak se bavíme teď aktuálně o cenách nemovitostí srpen 2023. Uh, pro ty z vás, co tohle video, ať už teda posloucháte na podcastových platformách nebo si díváte na YouTube v jiném datu, než je srpen 2023, tak samozřejmě nemusí ty data úplně odpovídat. Snažíme se to dělat každé tři měsíce, aby to bylo, aby to bylo aktuální. Takže teďka před koncem těch prázdnin tak mně přijde docela jako logický uh, natočit nový díl, jak se ta cena vyvinula. Minule jsme to dělali, myslím, co to bylo? Květen? Květen, že jo. Květen jo, jo. nějak, po pojaře vlastně, mm, no, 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 tak nějak. Takže zase bychom něco udělali potom na no, podzim, protože samozřejmě ten realitní boom, Bývá ten září, říjen, vlastně normálních letech to tak bývá, uvidíme jo, ne, prostě, ne, jak to bude vlastně v tom letošním roce, který se chová trošičku jinak, specifičtěji než ty roky, které vlastně máme za sebou. Takže bude to zajímavá dneska směska informací, takže jdeme na to. Super přísný střih, teď... tam. Tak Dáši, jak to vypadá na tom trhu? <laughs> <laughs> uh, tak, ho, tato otázka je od klientů nám, realitním makléřům, podávaná velmi častě. Hmm. Pro, často prodává se, neprodává se. Uh, hodně často se ptají prodávající, kteří zvažují, jestli prodat nyní nebo jestli vyčkávat, jak si ten realitní trh stojí. Hodně do toho, nebo hodně informací vnímám, že v podstatě přichází i pomocí různých článků, sociálních sítí i různých televizních reportáží, kde vystupují prostě zástupci realitních kanceláří, zástupky České národní banky. Uh, takže v podstatě ta veřejnost si myslím, že je jako průběžně informována, co se děje nebo neděje. Uh, uh, mám dobrou zprávu, stále se prodává. <laughs> a, a v podstatě, co se týká cen, tak jako vždycky uh, ta otázka je strašně specifická mm, a nedá mm. se to zhrnout uh, do jedné, dvou vět. Každá nemovitost je specifická a každý ten prodej je opravdu specifická. Jiné jsou poptávky po bytech, mm, jiné mm. jsou poptávky vlastně po starších domech, po nových vlastně novostavbách, po pozemcích. Uh, úplně jinak se vlastně chová trh s rekreačními nemovitostmi, mm, chaty, mm, chalupy. Mm, mm. Takže toho je opravdu jako straš, strašně moc. Tak pojďme to rozebrat teda postupně. Já bych možná začal svoji vlastní zkušeností s novostavbama, mm -hmm. kde mám pocit, že se ten trh novostaveb moc nezměnil, ti developeři nejsou moc ochotní jít s těmi cenami dolů, kolikrát chcou... Tady v Brně, aktuálně 200 000 za metr, což je absolutní nesmysl. za mě nesmysl a hmm. je to hmm. jako neprodejný. A, můžeme se bavit o pěkných nemovitostech, co se týká novostaveb, kolem 140, možná 150 000 za metr. To si myslím, jako že je fajn, fair. No a takový ty horší novostavby, které jsou v podstatě jenom jako na pronájem, jedna KK, 2 KK a tak dále, tak tam se budeme pohybovat třeba někde kolem 125-130 tisíc. Viděl jsem i uh, za 100 tisíc metr tady projekt, který tady, tady má kousek od nás vyrůst a prodaný to nemají. Čili ty novostavby podle mě jako stojí a prodávají se blbě. O, taky mám takový pocit, i když si člověk průběžně vlastně projíždí realitní servery, mm. tak vidí, že těch developerských projektů, o, ať jsou to domy nebo vlastně byty mm. tady v Brně a okolí, je jich tam stále více a více. Mm. A když se tam potom podívám jako opravdu blíž a podívám se, za kolik prodávají metr čtvereční, obzvlášť u těch bytů, tak ano, opravdu ty ceny jsou absolutně, absolutně nesmyslné, ne. ustřelené. A dokud vlastně s těmi cenami nepůjdou na nějakou reálnou hodnotu, třeba těch, dejme tomu, 130-140 korun, i to si myslím, že je jako hodně, tak, tak, tak to tam bude stát. Zajímavé, že když ten trh rostl, tak to vnímali, mm -hmm. to si do té ceny započítali, ale jakmile ten trh šel dolů, tak to už si do se započítali. A tak Nechtějí. oni nějak tvrdí, že vlastně náklady, cena stavebního materiálu mm, šla nahoru, mm. cena energii, mm, mzdy mm. jdou nahoru, takže je jim pravda. se ty náklady jako nesnížili a akorát prostě ten trh v tuto chvíli mm, na to mm. nemá a není ta poptávka, mm. a protože ti zájemci si nemůžou brát ty hypotéky a to se furt točíme v tom začarovaném vlastně kruhu. Mm, jo. Mm. Tak pojďme se posunout asi na panelové byty. Panelové byty, jak my jim říkáme, ty second-handové byty. Zase ten byt, který je už třeba po nějaké modernizaci, aspoň toho umakartového jádra, a není jich tam v té městské části v nabídce 30. Uh, tak ta poptávka tam je. je tam vždycky po jo. těch panových bytech to jako. Lidé se stále uh, žení, dávají, mají děti, rozvádí, po, rozvádí jo. Takže ta potřeba lidská tam neustále vlastně je. Hmm. Uh, je pravda, že v těch městských částích uh, těch, ten počet nabídky těch panelákových bytů je podstatně větší možná o 70-80% větší, než byla třeba před těmi dvěmi vlastně lety, mm. takže ti zájemci si mají z čeho vybírat a oni mm. si vybírají, že jo. Uh, vybírají si podle ceny, vybírají si podle toho, jestli se tam dá parkovat, jestli to má balkon, loďi, uh, jestli už nějaká úprava tam byla udělána nebo tam v podstatě to umakartové jádro musí jako oni předělávat. Mm, mm. Takže mají na výběr, prochází si více nabídek. Co mám vlastně klienty na prohlídkách, tak když se s nimi bavím, tak ano, my jsme se byli podívat i tam na tom bytě, i tam na tom mm, bytě, takže mm. dělají si to srovnání a potom se podle toho v podstatě rozhodují. Ale ta poptávka je, ale vždycky je to mm. otázka vlastně ceny, jo, správně jo, jo, jo. nastavené ceny a jsou městské části, po kterých jako ta poptávka je větší a městské části po kde je poptávka jako menší. Mhm. Ale pokud dneska v dnešní době někdo si myslí, že prodá jedna káka na Vinohradech za 3,5 milionu. Tak to se, tak to se zbláznil. Mhm. Jo, takže tak prodává se, ale opravdu je potřeba přesně a správně nastavit tu prodejní cenu. Mhm. Správně nastavená prodejní cena je základem. Pěchu. Jo. Ano. když se, ten, ta nemovitost nabízí dlouho, ta nabídka se zprofanuje a nakonec se prodá za mín, to říkáme vlastně to říkáme... neustále. Jo, jo, jo. Teď, teď, jsme aučně prodali čtyři plus na sídlišti a teďka se nespomínám, kde to bylo, ale prostě panelový byt, čtyři pusetnička, teď je 85 metrů ne, většinou. To bývá, no, no. Ani nemusí 75 až 80. Záleží třeba Bohunice nebo Starý Lískovec, ty byty mývá větší, hmm, hmm. záleží, v které to bylo té městské části. Jo, jo. Tak teď jsme včera prodali uh, aučně, začal se nabízet za 5,9, prodal se za 6,1, takové jako mesčí, jo, ale ty panelové byty, když tam jsou jako rekonstrukce, tak... Většinou to není samozřejmě žádný jako zázrak. Hmm. Uh, ale tak takový hezčí za 6-1, tak dejme tomu, jestli to bylo nějakých těch uh, 80 metrů, tak když vidělím, že o 6 milionů 180, tak můžu být asi na nějakých 80 000 metr. Myslím si, že ty uh, byty v úplným základu budou kolem 70 tisíc. To budou mý, no. A naopak... Uh, to jsou ty panelové byty. A pak jsou v podstatě cihlové domy, cihlové byty. A tam bych řekla, že ta poptávka je stále velká a ta nabídka ještě není tak velká, aby ti zájemci si mohli tolik vybírat. Hmm. Takže tyto byty se stále prodávají, pokud je opravdu hezký. Pozdařila rekonstrukci tak 95 tisíc až 100 000 za metr, metr čtvereční mm. se se prodávají mm. Těch cihlových domů v rámci tady vlastně Brna je omezený počet, myslím ti cihlové domy, ne novostavby, secesní, ano, myslíš. ale ta původní v podstatě nějaká prvorepubliková hmm. vlastně, nebo mezirepubliková architektura, architektura tak ti nepřibývají a ta hmm. poptávka je po nich velká, takže ve chvíli, kdy se nějaký takový byt dostane do prodeje, tak tam víme, že většinou do toho měsíce máme prostě toho zájemce. Uh -huh. I když ty byty tím, že mají větší výměru, tak potom ta cena se prodává někdy 8 až 10 milionů korun. Sama jsem takový byt teď prodávala, je to myslím dva měsíce na ulici Vídeňské a. Přitom to není úplně žádná ulice, bych teda No, povideňská... to není. A bylo to úplně u zastávky, rušná hmm, ulice, hmm. bez parkovacího stání, ale zase s krásným výhledem do vnitrobloku na Špilberg na v podstatě krásný dvorek, kde třeba s dětmi se tam dá udělat vlastně nějaké zázemí, posezení, mm. velká terasa, kam si člověk vlastně může po práci vlastně sednout a dát mm. si prostě to kafíčko a prodal se určitě, teď úplně nevím, ale myslím 85 tisíc za metr čtvereční s tím, že tam byla potřeba ještě nějaká modernizace do mm. elektřiny mm. a třeba nějakých futer a takhle. Takže tyto byty, tam ta poptávka je... Uh, prodávají se na metr čtvereční uh, víc. Jo, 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 jo. Jo. Uh, jinak obecně si myslím, nebo mi to připadne vlastně neustále stejné posledního půl, tři čtvrtě roku, že ty ceny prostě stagnují, že se zarazily uh, na nějaký ceně a nejdou dolů, už ani nejdou nahoru a je to pouze o tom, jestli ten majitel té nemovitosti akceptuje mm, tu prodejní cenu Teda se pohybuje zhruba tak, jak jsme teďka říkali, pokud ano, tak vlastně ta nemovitost je prodána velmi rychle, protože kupujících je stejně dost. Co se týká bytů, tak ano. Jo. jo, Ty byty jsou specifické, ta poptávka stále je, i když je menší. Mm -hmm. A když je správně nastavená cena, tak uh, ten prodej bývá většinou do toho měsíce dvou mm -hmm. uh, zrealizován. Uh, ale úplně jiné je to u rodinných domů. Jo, o, sama teďka v tuto chvíli prodávám čtyři rodinné domy, které hmm. jsou buď to na kompletní rekonstrukci nebo z větší části na rekonstrukci a tam je teda obrovský problém. No ale jenom jeden máš, myslím, v Brně, ne? Ostatní jsou mimo Brno. Jeden mám v Brně, jeden je v Babicích, jeden je v Jedovnicích, jeden je v Čejči. Ten, co mám v Brně, vlastně taky v Černých polích. Hmm. Ten. Tři. Krásná lokalita? Úžasná lokalita, ale domeček má menší uliční šíři. A má vlastně dvě patra, plus se tam dá udělat a rozšířit vlastně podkroví pod to bydlení, ale je tam nutná velká investice do té modernizace. Uhum. A měla jsem tam třeba 33 prohlídek a stále nemáme prodáno tam se do toho lidem nechce, mm -hmm. protože když si spočítají cenu dát. za tu nemovitost a cenu, vlastně kterou musí dát do toho, do té modernizace plus tu práci, energie, mm -hmm. řemeslníky, tak tady se evidentně do toho prostě lidem nechce. Mm -hmm. A tady ta poptávka je podstatně menší než byla třeba v těch předchozích letech, kdy uh, lidi šli i do těch totálně devastu. Uh, z devastu téměř zboru a modernizovali, co se dalo. Tak teďka tady toto se fakt jako hodně hodně jako při, přibrzdilo, zastavilo. Uhum. A logicky, když byla kupující, tak taky si řeknu, aha, tak ta nemovitost stojí uhum. pět, já do ní musím ještě sedm dát. Vyplatí se mě to vůbec? Není pro mě lepší uh, postavit si na zelené louce, sice třeba dál někde, ale novou stavbu? Mm -hmm. Ano, nemá to toho ducha, třeba tak, jak když bydlíte v černých polích nebo prostě v nějaké té starší zástavě, ale tu materiální stránku mm -hmm. zvažujeme samozřejmě uh, úplně vši všichni. Takže tam ten problém je a tam stále ti vlastně prodávající, uh, i když slyší ty argumenty, tak ještě... Nedozráli. Tak, nedozráli. úplně. Jo, jo, jo. Že ještě stále si říká, říkají, ale to není možný, jo, teď je to dům a hmm. vy říkáte hmm. tak jako málo, ale když jim člověk potom v podstatě spočítá ty náklady, hmm. které tam musí vlastně ten budoucí zájemce hmm. do toho investovat, tak řeknou, jo, no, ale my jsme si představovali uh -huh. jako něco, něco jiného. Uh -huh. Uh -huh. A tam ten trh velmi rychle ukáže, že ta představa, i když jsme ji my třeba ještě trošičku. Uh, Korigovali? Korigovali, ale že furt ta představa těch, kdo ty peníze má a kdo tu nemovitost kupuje, tak uh, um, je ta představa o ceně úplně jiná. Jo. Čili jinými slovy, jsme zpátky u ceny je důležité správně nastavit prodejní cenu, zejména u nemovitostí, které jsou k rekonstrukci, zejména k rodinným domům, protože už ten kupující není jak splašený kůň, který, hazarder, tam, krej, který tam no. vletí prostě na ten trh a jakýkoliv barák i v dobré lokalitě je, takže by ho prostě na sílu koupil, protože už jako počítá Přesně. náklady na rekonstrukci a už, už už uvažuje, už prostě zkrátka počítá, nakolik ho to celkově vyjde a má z čeho vybírat, vybírat, takže je jako opatrnější. Nicméně, když ta cena je nastavena správně, tak pořád tvrdím to, že ta nemovitost je v podstatě velmi rychle prodaná, protože když se podívám třeba tady na obrat kanceláře, tak před, před minulý měsíc tak jsme měli absolutně rekordní obrat na provizích vůbec ever prostě za celou jako kariéru. Říkal jsem si, ty, to není možný, to je úplně mm. neuvěřitelný. Měsíc potom byl ještě větší o nějakých 12-13%. Tak to jsem si říkal, to už to, snad jako, to je neuvěřitelný, jak, i, jak to frčí. Ale teďka přes ty prázdniny mě připadne že mm, se ten trh e, víc pomalil, než je obvyklý na prázdniny. A moje teorie je taková, že protože byl dlouho covid a lidi nikam moc jezdit jako nemohli, tak teďka najednou, teďka najednou, teďka najednou prostě jsou takové jako prázdniny, kde uh, cestují. cestují, a to, to Brno je, je, dost prázdný a lidi jsou opravdu jako pryč a tolik to neřeší, takže zase já čekám ten jako realitní boom v září, říjen, listopad, jak jsme si říkali. Jo, uh, a ono taky, jak ty jsi mluvil vlastně o těch měsících, kdy jsme měli extrémně vysoký obrat, ono v podstatě to korespondovalo s tím, s tou jarní sezónou, ano která ano, už letos byla ano, hodně silná, ano, protože ano, oni ano, ty ano. prodejní případy dojíždí. Ano, že? Ano, asi. asi. Jo, takže uh, ano, já taky vnímám, už ale i teďka ten srpen, sice máme týden za sebou, ale že už asi část klientů už má podovolené uh -huh. a už volá uh, víc klientů. Než ale červenec, červenec byl teda ten extrémně byl, slabý. Ale ten bývá, jo, ten start. Tolik teda bych teda řekl, tak že přišli mi teda, že byl jako uh, o dost Slabší, odosobší. jak minulý rok teda. No. O to to bude teďka silnější. <laughs> Pře, jo, jo. Přejme nám i samozřejmě hlavně uh, našim prodávajícím, aby uh, těch zájemců bylo vlastně víc a víc, aby ty jejich nemovitosti se prodali vlastně za co nejlepší cenu, v co nejkratším době, že jo? to je takový náš... To je ta naše práce. To je ten náš cíl v podstatě, ano. ano. Dobře, takže to jsme rozebrali teda... Uh, Panelové byty, byty obecně, rodinný domy. Co se týká jako obecného zájmu o nemovitosti, tak si myslím, že pořád je velký zájem o byty. Prostě 2 KK, těch 40-45 metrů, to si myslím, že tak asi. Jsou to takové ty startovací. Dobře se to pronajímá. Můžou tam být dva, není to jenom pro jednoho. Když jsou tam dva, tak ten majitel ty nemovitosti má větší jistotu, že dostane zaplaceno. Uh, takže... I pro mladou rodinu, hmm. která třeba má to malé dítě, tak do nějakých dvou, tří let toho dítěte se tam vlastně dá bydlet, takže určitě. A je to i ekonomicky v podstatě přijatelné, hmm. co se týká i těch hypotek plus nějaké vlastní zdroje, v podstatě, takže, takže jo. Mm -hmm. Ale co bych třeba řekla, uh, vlastně jsme se bavili teda o panelových bytech, mm -hmm. uh, cihlových bytech, novostavbách, rodinných domech a určitě stojí za zmínku i rekreační objekty. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, v podstatě... v covidové době uh, to frčelo. To frčelo mm. Jo, to člověk jako cokoliv bylo na rekreaci, tak jsme ještě pomalu ani nevydali inzerát a už to bylo prodáno, ano, ano. protože je, je na plachtu třeba, no. se nedalo cestovat, mm. uh, a lidi prostě opravdu skupovali tady tento typ nemovitosti, aby někde mohli trávit ten svůj volný čas, i svoje dovolený. Ovšem uh, v podstatě letošní rok je prostě zase extrémní, extrémní pokles vlastně, poptávka. Lidi už můžou cestovat, už se vlastně vrátilo všechno do normálu. Taky vlastně loni na podzim nás všechny někoho více, někoho méně postihla vlastně ta krize kolem energií, spoustu inflace. inflace. a spoustu lidí si najednou ekonomicky spočítala, že si nemůžou dovolit platit nějaké energie a měsíční náklady u dvou uh -huh. nemovitostí, uh -huh. takže hodně často z těch nemovitostí vlastně zbavují, ale ono není komu. <laughs> e, jasně souhlasím, ty rekreační nemovitosti no. jsou, to je prostě zbytná nemovitost, tak, to tak, prostě mít tak. nemusím, no. takže vlastně zbytnou nemovitost tak je luxus. A pokud opravdu tu zbytnou nemovitost vlastnit jako nemusím, tak ji mít, že jo, nechci, snažím se ji prodat. Takže připadne mně, ano, že na trhu je hmm. hodně. A uh, ano, ty rekreační nemovitosti se teda blbě prodávají a tam asi budeme muset dojít k cenovému poklesu. To už dochází, jo, jde hmm. to dolů? Určitě. Okay. A ta poptávka, bych řekla, že je tak o 40% jako nižší. Hmm ale nižší. Ono se to jenom srovnalo na ty na před covidové roky. Jo, takže jo, ona je jo, normální. Jo, jo, jenomže jo. když to srovnáváme teďka s těma minulýma dvěmi lety, tak tam, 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 tam bylo v podstatě vychýlení neuměrný mhm. jako nahoru. Takže jo. Uh, a tam samozřejmě platí, že ideál v podstatě prodávat na začátku sezóny, že Určitě. začít prostě. Určitě. V zimě se to blbě prodává. Tak, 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 tady tohle se špatně To podával. jako souhlasím. Kdy si myslíš, že ceny nemovitosti budou růst? Tak to vím úplně přesně. No, tak to jsem vědavý. <laughs> no to je přesně úplně logický. Až budou dostupní, dostupné, respektive levnější hypotéky. Jo. No. V tuto chvíli je úroková sazba... 5,7 až 5,9, záleží, kolik má klient vlastních zdrojů, na jak dlouho si vlastně tu hypotéku bere. Ale, a ty hypotéky si za tyto ceny může dovolit úplně hrozně málo uh, lidí. Mm -hmm. jo? A to je to, co prostě brzdí neustále ten realitní trh. No a kdy budou levnější hypotéky, že jo, tak to je taky úplně jednoduchá odpověď, až se vládě podaří skrotit inflaci. Teda je teďka po 10%. Viděl jsem nějakých 9,997, nevím aktuálně, takže jako dolů jde, ale hrozně pomohlo. Jenže já osobně, jako běžný spotřebitel, nevím, podle čeho to oni posluzují. Já, podle když, inflačního koše. No, ale já když jdu do obchodu, hmm. a to, co mě nejvíc, nebo a každou rodinu zajímá, měsíční náklady na potraviny, hmm. pohoných boty a energie. Hmm. Ale když jdu nakupovat, tak měsíční nákup, kupuju stále. Nemám pocit, že bych ho kupoval levnější. Stále hmm. mám pocit, že ty ceny jdou nahoru. Takže... No tak uh, jako deflace nebude, no. takže ty ceny jako dolů nepůjdou, to už jako nikdy se nestane, ale jde o to, aby ještě víc nerostly. No, tak teď se zase třeba zvedli, že jo, náklady hmm. na pohonu hmoty. Jo, ale tak no, ta ale... ropa nafta, to se tak, tak osiluje, bych řekl. Podobně. No V každém případě měří se to podle inflačního koše. E, za mě ano, inflace se měří velmi nepřesně, protože v tom inflačním koši, to se můžete podívat na internetu, tak jsou kolikrát jako úplný blbost. No. Jo. E, já třeba nekupuju chleba, a to já, tam jo. je základní jako artikl, také jako chleba, máslo, cukra, taky věci. To jsou třeba věci, které já vůbec jako nekupuju. Ano, chápu, že z toho je samozřejmě spousta potravin. Tak vy, každý rohlík vyrobený, každou buchtu, to taky nekupuju, no. Tak ale ráno snídáte něco? No, my většinou uh, prostě pečivo moc, jako nejen. No. Jo, jo, jo. Tak, ale běžná domácnost, hmm. no, kde jo, jo, se rozřejm, prostě rozřejm. vaří a je víc domácnost, tak toto jsou prostě základní ano, potraviny. Ano. A pokud tady ty základní ano. potraviny Uh, nejdou cenově dolů, tak to je to, co nejvíc měsíčně hmm, zatíží hmm. Ten, ten rozpočet. Tady na, uh, zdražíš naftu, tak to samozřejmě nahoru všechno, protože doprava, že jo, náklady na dopravu jako rostou, i když jako nepřípadne mně, že by to bylo nějaký drahý, kolik dneska stojí diesel, 38 korun na prémiové benzince? Já nevím, já jezdím na Natural a ten teďka stojí 38, 39. Tak no, to je podobný, takovýho, no. jako. podobný. Ale já jsem ještě chtěla říct jenom k tém úrokovým sazbám. To neznamená, že pokud ty úrokové sazby klesnou na 5,5, že se rozhýbe realitní trh. Jo, hmm. Ten se, nejsem ekonom, ale myslím si, že se rozhýbe ve chvíli, až budou prostě úrokové sazby třeba pod 4 To se taky myslím. 3,5, 3,6, 3,4. Uh, I těch 3,9 si myslím, že bude takový, jako co? pořád jako moc, ale kolem těch tři a půl, až to bude oscilovat, tak to si myslím, že je... Tak tam si myslím, že jistosná. už to může mít a. A. dopad na ten realitní trh a kdy to bude, no tak samozřejmě křišťálovou kouli nikdo nemáme, ale toto člověk vnímá, co se děje kolem nás, tak rozhodně si nemyslím, že by to bylo v rámci tohoto nebo pří, před příštího roku. To tak si taky že, myslím. Takže jestli se bavíme někdy o roku 25, 25 to si taky myslím. Ano. Do, do, Něco tak jako no. do dvou let se asi nedá očekávat, že tak. by tady ta radikální změna uh, nastala. Jo. Taky si to myslím, že to bude trvat dva roky. A, a Bůh ví, jestli za ty dva roky se dostáme na těch tři a půl. To možná ještě taky ne. Uh, nicméně, ano, myslím si, že se bavíme o dvou letech, kdy v podstatě ten realitní trh bude stagnovat a ty ceny plus minus budou, takovýhle si já myslím, ale samozřejmě. Zatím to vypadá, jsem... že že ty ceny v podstatě za toho posledního tři čtvrtě roku už jsou tak nějak jako srovnaný, přesně, že přesně. tam nejsou prostě žádné velké výchylky. a jediný ještě, co by to mohlo napomoct, je, že by začaly firmy zaměstnancům přidávat. Hmm. a těm lidem by víc... Ale zase by mohly firmy přidávat, by se zdražit. Jo, no to zase je, poroste inflace, tak, to, je jo, to je začarovaný kruh. To je začarovaný kruh, jo, takže, uh -huh. Uh -huh. takže... tady na tuto otázku, když vlastně se klienti ptají, tak uh, každý by chtěl slyšet odpověď. Jo, v září už to bude jinak. Rozhodně... Uh, a to je v podstatě informace směrem k prodávajícím i kupujícím. Eee, neočekáváme, že by se v rámci letošního a následujícího roku něco stalo s cenami. No. <kly> že by v podstatě ty ceny těch nemovitostí šly nějak extrémně dolů anebo extrémně nahoru. Nicméně my jsme rozhodně žádní finanční poradci ani ekonomové. Mluvíme tady z praxe, udělejte si svůj vlastní průzkum, je to vaše vlastní rozhodnutí, vaše riziko v nákupu prodeje. My vám pouze můžeme říct, jak to cítíme my a je to samozřejmě zcela jako nezávazný, protože bych nerad, aby mě potom někdo za půl roku řekl, ale vy jste říkal. Jasně. Jo, teď říká, prostě takhle to teďka cítím, ale jak to bude, udějte si svůj vlastní ekonomický průzkum a vy si sami samozřejmě zvažte a, případný rizika a výhody nákupu nebo prodeje té nemovitosti, ale ano, souhlasím s tím, myslím si, že následující dva roky ceny nemovitosti budou plus minus stejný. Taky si to myslím, ale mám takovou jednu zajímavou zprávu pro kupující. Takové zajímavé číslo z realitního trhu, a to je, že když se podíváte na nabídkovou cenu, uh, myslím, na realitních serverech, serverech, jako jsou s-reality i dnes, tak. Uh, u velké většiny nemovitostí uh, ta cena nabídková versus cena prodejní, tak je tam rozdíl třeba 10 až 13 jo? Mm -hmm. Záleží, uh, co to prodává za realitní kancelář, jak, jak, správně to mají naceněný. jak správně to mají naceněný, takže zase není to plošná informace, ale hodně často se to takto děje. Takže když tam je nemovitost za... Být třeba v paneláku za 6 milionů, tak se dá očekávat, 5, že by tam prostě nějaká ta sleva nebo něco takového jako mohlo být. Ale zase není to pravidlo. My třeba u nás kanceláři k tomu nacenění se věnujeme hodně individuálně. Děláme hodně, to hodně precizně. Tak, jo, takže my tu cenu rozhodně máme nastavenou realisticky, ale vím, že ty nemovitosti... Tak je to ještě o nějaké komunikaci s tím prodávajícím, protože když s ním jako nehneš, ale prodat samozřejmě chce, tak, tak ano, může zvolit samozřejmě jako variantu vyšší ceny a postupně jako snižovat, což jako nedoporučujeme, ale úplně se tomu vyhnout zkrátka nedá. Nicméně obecně aritmetický průměr tak, tak, tak. nabídkový ceny versus skutečný tržní prodejní ceny, 10 až 13 a tu vycházíme hlavně ze serveru SReality. Jo, řekl. a vycházíme vlastně z dát cenové mapy mm -hmm. a z Valua, kde vlastně vidíme tu nabídkovou cenu, ano. vidíme to postupní slevňování a vidíme tu reálnou vlastně prodejní ano. cenu. Takže to toto jsou čísla, které si necucáme, jak se říká, tak. jako z patra. A jsou ověřeny data podloženy. za posledních 6 měsíců, myslím, to je ne, to je to, mě, to Jo, tam vždycky bývá po čtyřech nebo po šestích, jo. po šesti měsících. Jo. Mm -hmm. No, ale to se bavíme o, o klasických prostě realitních serverech, ale pokud ten kupující brouzdá ve vodách bazošu nebo bez realitky, tak uh, tam si ty ceny dávají a stanovují sami ti prodávající. Nesmyslně. Nesmyslně, Nikdo jim k tomu neudělal žádný profesionální odhad, takže oni tu cenu tam stanoví tak, jak oni to cítí, jak oni si myslí, že ta nemovitost má takovou cenu. Takže tam ta cena prodejní versus nabídková je tak 25 až 20%, protože opravdu ti samoprodejci, ty informace mají zkreslený, Uh, oni potřebují za tu nemovitost získat 8, ale neslyší, že má vlastně cenu no, no 6. Jo. Takže tam, pokud se ty nemovitosti uh, prodávají, tak tam ten rozdíl. Nabízejí, no, se tam pro, neprodávají, nabí, nabízejí, oni tam jenom leží. Tak, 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 tak ten rozdíl je tam mě. jako daleko daleko větší. Ano, uh, ty nemovitosti od samoprodejců tak uh, většinou jsou předraženy. Předražený úplně nesmyslně, jsou to ne ne neprodejné no. ležáky, bavíme se tam až o jedné čtvrtině nějakého toho arbitrického průměru, kdy ty ceny jsou tam nacazeny Takže samozřejmě tam jako trvá díl, než ten prodávající dozraje, k tomu k tomu, aby tu cenu nastavil správně a tu nemovitost prodal, protože nemá vedle sebe žádného profíka, který by mu dělal kvalifikovaný odhad a měl nějaké data a zkrátka nějaké argumenty a informace pro to, aby tu nemovitost slevnilo, takže tam často dochází ke zklamání toho prodávajícího, protože to prostě neprodáte, nesmysl. No. Jasně, no, tak no. protože většinou prodávajících má nějakou představu, no, To je jedna nějakou věc, potřebu, no. Hmm. ale my na základě vlastně těch dat a analýz vlastně z těch cenových map a mu dokážeme odargumentovat, že ta cena se pohybuje v dnešní době vlastně někde úplně jinde hmm. a opravdu ten trh nezajímá ty potřeby toho Toto prodávajícího, toho tu cenu stanovuje ta otázka poptávky a nabídky. Jo, ano, tak, přesně, že... ta cena je střed nabídky s poptávkou, takže buď to se potkají, buď to se potkají, nebo se nikdy nepotkají, protože ten prodávající je daleko jo, a prostě tak je to nějaké přetahování. To, a tam se potom ceny, hodně no. často stává, že ten prodávající potřebuje prodat, potřebuje prodat tady za takovou sumu, ale samozřejmě neprodá, tak se mu zbortí celý to navazující kolečko. Ale není ochoten uh, toho přijmout, a přijmout to, že ta situace na tom trhu je prostě jiná a hmm. on furt čeká a čeká a čeká. Prodá za tři roky, no, až ceny nemovitosti budou třeba nahořeno. Tak, ještě, co bych chtěl určitě zmínit, tak je tak jsou nějaké informace z České národní banky. Inflaci jsme si říkali uh, Guvernér je pořád Aleš Michl, což můj teda osobní názor je, že na to prostě nemá, že tu centrální banku řídí špatně, ale to si samozřejmě vyhodnoťte, každý sám. Jejich strategie je taková z s inflací, že nedělají nic a to je zkrátka podle mě špatná strategie. A aktuální repo sazba centrální banky tak je 7%, lombardní je 8% a diskontní je 6%. Co je ještě důležitý, tak je, jak na tom trhu funguje FED, což je americká centrální banka a tak se nám to líbí nebo ne, tak v podstatě Hýbet s celým tím, tím světovým trhem, mm. protože uh, uh, mezinárodní vlastně peníze, ve kterých se obchoduje všechno na burzách, tak i americký dolar. Takže uh, síla amerického dolaru je prostě zásadní pro ten, pro ten trh, je zásadní i pro nás. Spousta světových bank tak kopíruje vlastně to, co dělá uh, Americká národní banka, případně to, to co dělá Evropská banka. Uh, a uh, Fed zvýšil Aktuální úrokovou sazbu na 5,5 Předtím bylo 5,25 čili zvýšilo o 25%, 25 bazických bodů. A Fed většinou říká dopředu, jak bude dál postupovat, takže nebylo to nic neočekávaného a uvidí se, jestli dál bude ještě zvyšovat nebo ne, myslím si, že ještě na těch 5,75% asi půjdou, protože oni s tou inflací umí bojovat samozřejmě daleko líp jak my. Jinak, co se týká ty naší České národní banky, tak začíná dělat absolutní populistické nesmysly, jako nákup nějakého zlata a podobně, čili pomalu už máme zásoby, jak tady za Příseře, pána za Rakouska-Uherska, který jsou nám v podstatě totálně k ničemu. Ta Česká národní banka by měla za mě, ale je to samozřejmě můj osobní názor, nejsem jako ekonom, ale tak laicky mě dává větší smysl nakupovat dolar a euro, což je něco, co já můžu okamžitě obchodovat a okamžitě reagovat na cenotvorbu, na kurz koruny, na nastavování úroků a tak dále, ale k čemu je mě nějaký absolutně nelikvidní zlato, který mě leží někde ve skladech a můžou se tam na to jít dívat turisti a prostě vlastně nemá to vůbec za mě žádný, jako smysl a je to podle mě velmi špatné rozhodnutí. Zlato hlavně nakupují nějaký šílený režimy Čína, Rusko a různý, Severní Korea a tak dále, k, k, ze kterýma nechcou obchodovat ostatní státy, nebo mají pod kontrolou vlastně ty, ten dolarový tok, ve kterým by měli obchodovat, tak často jako na černo obchodují s Afrikou a tak dále. Ve zlatě prostě nemá to žádný jako význam pro vyspělivou civilizaci a pro Evropskou banku, pro nás, pro Českou a Evropskou banku. Takže a prostě je to dobrý populismus na na Facebook, tam mít nějaký obrázky, že Česká národní banka nakoupila zlato, ale faktická účinnost je toho jako nulová pro nás, ba naopak. Ještě bychom mohli zmínit, že co se týká hypoték, tak se změnila metodika DSTI z 45% na 50%, ale ještě se to nějak nepromítlo. To Bylo vlastně. 1. července, a jo. to je v podstatě velmi krátká doba na to, aby hmm. jsme dokázali říct, jestli ten počet vlastně těch hypotečních úvěrů je větší hmm. po tady tom A to je takový. Minimalistický zásah. Taky stav. si to myslím, že. Je to. Jenom mě to, mě to. Takový, jako že se něco děje, ale prostě pro ty lidi největší, co má prostě vliv, je ta úroková sazba. Jo, no, jestli budou no. měsíčně platit ze. 4 milionů úrok, mm. milionů úvěru, 25 tisíc nebo 30 tisíc, tak to je ovlivňuje, to rozhodnutí, jestli mm. si tu mm. hypotéku mm. nebo nevemou. Mm. A to je to, jak, vlastně, jakým procentem je ta vlastně hypotéka nebo ta dlužná částka vlastně úročena. Uh, Takže mm. tohle to asi nebude mít jako žádný Taky, doj. taky si tam, když to teda nemáme samozřejmě mm. promítnuté do... Toho trhu? No, to je krátká doba. Je to krátká doba, takže nedokážeme to ještě nějak vyhodnotit, ale taky si to myslím, že to nějaký zásadní vliv mít nebude. No, tak abychom to zhrnuli teda na závěr, Aha. tak můžeme říct, že v podstatě problém je prodávat rekreační nemovitosti. Ano, že jinak ceny plus mínus se drží stejný. Dálo by se říct. Ještě jsme možná neřekli něco o luxusních nemovitostech. A tam bych řekla, že ty ceny se drží. drží. No, tak jestli, myslím. To oslovuje určitou klientelu, takovou, to neřeší, prostě. kterou to oslovovalo dřív a ty hmm. to neřeší. Jo? Hmm. Takže vlastně je to ano, pro pár procent české populace, která prostě ty příjmy má vyšší, ale má i vyšší třeba ty nároky a takhle. Takže. Hmm. Tam bych řekla, že ta poptávka meziročně je stále stejná. Ne, jo, ne. Že tam si to z toho svého kupujícího najde. Ano, může to trvat třeba nějakou dobu, ale určitě ne. ti klienti vlastně v rámci České republiky jsou, kteří vyhledávají, ne. ať jsou to byty nebo domy. Pak je otázka, co považuje za luxusní nemovitosti. Pro mě jsou to. 12 milionů, a veš určitě, možná 15 milionů, a veš to beru jako, jako asi luxusně nemovitost. Tak třeba být uh, do 10 milionů neberu jako luxusní. Taky taky. taky. Je, to, je to drsný, ale je to ano, tak, ano. jo. Takže ty by, u těch bytů to beru opravdu o, až tak někde nad těch 10, 10 milionů. Mm -hmm. A u domů zás do 15 16 milionů, to je normální cena novostavby, jo? Mm -hmm. Tak nějak, jo, takže mm -hmm. ta, tam se to Novostavby, ano. Jo, u novostavby, ano. Mm -hmm. Tam se to týká opravdu fakt těch vil kolem těch 20 25 30, tak, Souhlas. Tak jo, já si myslím, že jsme to řekli asi všechno. Taky si myslím, že jsme to vyčerpali všechno. Kdyby samozřejmě někoho z vás zajímalo, jak nastavit cenu své nemovitosti v tom našem kraji, v tom jihomoravském kraji hlavně, tak se najděte na stránkách Dášu, jednoduše rmax.cz, makléři, tam najdete kontakt na Dášu, pošlete e-mail, zavolejte a zpracujeme vám odhad vaší nemovitosti a uvidíte, jestli má smysl to prodávat nebo to prodávat nemá. Třeba taky se to stává často, že zjistí ti prodávající, že vlastně to prodávat jako nechtějí, pokud hmm. zjistí, jaká ta, ta skutečně ta prodení cena by byla. Takže s tím se samozřejmě počítá, tak v klidu pošlete a uvidíme. Hlavně my jsme tady proto, ne aby se vaše nemovitost nabízela, ale abychom ji prodali. Kolik tak. jsme mimochodem, kolik měsíčně prodáme nemovitostí, až to takhle spatra. Já si myslím, že jich bylo kolem 40, právě. Když ty... děláš ty měsíční výhodnocení. Hmm, já si většinou pamatuju ty obraty. A myslím, že to bylo kolem 40 nemovitostí ten předešlej měsíc a předpředešlý. A teďka v červencích bylo jenom sedm. Mm -hmm. Ale tak. zase bylo hodně pronájmu, jasně, jo. Tak jasně. to takový, no. Jo, jo. Takže jo. jsme kancelář, kde se prodává i o prázdninách, <laughs> i v létě. <laughs> tak najdete nás na křenové 22. Zavolejte, napište, domluvíme se, uvidíme. Mějte se hezky. A zase někdy příště. Ahoj. Ahoj.